Tak čau ty lidi, tady zase Michal a Ondra. Ahoj. No a tak jsme teda na hradbách, jak jsme říkali. Ondra, jak dlouho to je asi, tak co jsme tady dělali poslední výstup na tom Kábrnci? To byl minulý, ne, předminulý víkend, že jo? Myslím teďka. Jo, takhle, jo, tohle. Pardon. Jo, no tak to by mohlo být 20 minut přibližně. No, třeba tak. Byli jsme tam někdy nahoře. Jsme tam byli někde kolem třetí, no a teďka je, kolik to je podle kusta, a teďka to je tam, je za 5 půl, ano, tak 25 minut, no. Ještě to bylo Ondra takový. Máš dobrý odhad. No, tak jsme prostě na hrabách, je to tady takový naše soukromý místečko, nebudeme přímo říkat, kde to je. Myslím si, že to stejně každý pozná, kdo tady jako chodí kolem Trutnova. No, anebo je přímo z Trutnova. Ale je to místo, kam rádi chodíme s kamarády, protože spíš, no, s kamarády, jak by se dalo říct. No tak prostě. Je tady takový pohoda, klídek, není tady moc aut. Tady pod náma dole je struha, no ne, ještě pod náma, to není všem pod náma, je to no, tady vedle nás. No, bývala tady struha, že jo, a teď už je kousek dál. A tak, jako je dobrý, že tady dají třeba pozorovat lidi ze dola, co dělají dole třeba. Třeba plakají. No, nebo pak třeba občas se stane, že tady je papagaj, o kterém jsme už mluvili, on se jako nemenuje papagaj, jo, my mu tak jenom říkáme, ale... Co to vůbec je od ten papagaj? Nikdo to třeba nemusí vědět. No to je německý papoušek a on chodí většinou hodně strakatě. Chytala tak, že jsme mu dali takovouhle přezdívku. Na mě nosí růžovou kabelku s duhou, takže já myslím, že to mluví za všechno. No a tak jako když je pak tady člověk vidí tancovat, tak je to poměrně sranda. Dobrý zážitek to je, no. Zlepší vám to odpoledne, zasmějete se. No tak prostě, no Ondro, no. Tak a kdyby bude takový další příští rok, no, kdybys to tak viděl. Já nevím, jestli vůbec bude, že jo, to jako já nic neslibuju. Přece jenom jsem se nechal ukecat spíš z toho důvodu, abych si vyzkoušel, jaký to je natáčet vlog, ale jako většinou tady ty věci mě nikdy moc nelákaly. No, a tak nic neslibuju, takže... A hlavně jako já, záleží hlavně na tom, jak budu mít čas, že jo, jako... To taky. Jako v týdnu to většinou nepřipadá v úvahu kvůli škole, že jo? No, jsme vytížení kvůli škole, no. Prostě... No, příští víkend jsem u taťky, takže to jako... Znáš to. Jasně. Takže příští víkend to asi nebude, no. Uvidíme se za 14 dní, no. A co Ondro, začal bys tak nějak, co bude, když tak tom příští, jestli tě ukecám zase? Tak já nevím, o čem se dám mluvit, no tak... Ty jsi tady zmiňoval, že bys rád jako veřejnil debatu o architektuře v Trutnově, tak kdo ví třeba. To je takový další vlog, zkusíme takový ty hezký nebo známý budovy tady v Trutnově, zkusíme tak nějak prokecat podle našeho hlediska, jako ten vlog do toho, jako to asi většinu lidí bavit nebude, to bude prostě jenom ty, co se zajímají buď to o architekturu nebo o design, jinak to prostě... Vás to asi bavit nebude, bude to asi trošku další, protože tam zkusím asi docela dost baráku rozkecat na náměstí asi, ne? No tak záleží zase na tom, kolik budeme mít času. No, čekám se. Jožím by to třeba muselo být na víc částí, nebo tak něco. No tak byste to udělali jako jedno video, my bychom to měli ještě dát, no, můžeme to třeba na několik. No a nebo by to byly dvě videa, že jo, z jednoho dne, pak z druhého dvě, jako část, první část. Jasně. Aha. To už je no, pak to... jedno, že jo. Uvidíme podle toho, ještě ani jsme domluvení na to, no tak. No nic, no. Tak a ještě něco by si Ondro chtěl říct? No já si myslím, že to asi tak stačí. Ono. Myslíš? Takový hezký konec, no prostě. No, máme tam fakt hezký, no, je to sobota, třetí, ne, dneska ani třetí, úplně, šestýho nebo sedmýho? Sedmýho už, ne? To já nevím, kolikrát to bylo včera. Podíváš se prostě tě. Já nevím, ano, dneska už je 8. Tak nic, no. No tak máme prostě 8.3. no. Je to celá hezký předrok, než jsme se tady brotili v závějích, no. A dneska v jarních bundách, víte, Ondro. A tahle zima stejně, jak bys jsi zhodnotil tuhle zimu? No, tak jako nevadí mi, že vlastně byla tak krátká, protože já neližuju, ale třeba z... přírodovědného hlediska, jako to není moc dobře, protože zimě vlastně se nejvíc vlastně obnovují zásoby pitné vody podzemní a taky třeba, když to je vlastně takhle krátce, tak ta příroda se ani moc neodpočne a pak může nastat třeba neúroda nebo něco takového, jako no, prostě... Takový ty různý problémy.
prostě výborně, Ondro. Ekologové asi nebudou zrovna šťastní. Ty na to nenarážíš. No tak. Ano, uvidíme, no. No tak prostě, mě to taky moc zrovna nevyhovuje, že vlastně sníh bylo ani ne měsíc celku. No tak prostě, takhle na začátku prosince byl ten sníh a to bylo všechno. A jak celý dva měsíce je takhle v podstatě jaro. No, tak uvidíme, tak, ale za to třeba by mohlo být dobrý léto, jako v loni, co? No, ale je možný, že už, že bude takový, že nebude třeba tak vlhko nebo tak, jako... Je tak jako vůbec těžko říct, jak to bude, že jo, jako to se asi špatně odhaduje, když člověk není meteorolog, ale no, ono i ti dělají často chyby, takže ono to už je pak úplně jedno. No. To je takový povolání, že dalo by se říct, že to je v pohodový povolání, tam člověk nemusí se ani stresovat, prostě vymyslí si nějakou předpověď, když tak to je špatně, když stejně se nic neděje, tak co? Když jako... tak se můžou vymluvit na to, že počasí nikdo neovlivní. No. Je to teda sice pravda, ale nikdo je za to nemůže to obvinit. V tomhle ohledu to jako v pohodě, v pohodě, taky jako dobrý. Stačí to jenom třeba natypovat, nemusí to být úplně přesný. No tak prostě. No, to samozřejmě jako asi nejspíš netypujou úplně jen tak, jako že si řeknou, a zítra bude hezky, ale jako... To ne, ale je prostě třeba... No, nemusíš si stresovat jako, že by udělal špatný výpočet a o panebože apokalypsa a to asi. A když seš flipal už taky pár bylo, když si to víš. Kolik už mělo být konců zpět a no, kolik jich přišlo? Minulej rok, předminulej, pardon. Nebo 21. prosinec 2012, hrozný fenomén, tolik filmů. A... Tak ono pak se, ono už předtím se objevilo, že to je vlastně jenom špatný výpočet, že ten vědec, který to kdysi předpověděl, se splatl, že to má být, nevím za jak dlouho, jako my si toho rozhodně nedožijem, jo, jestli to vůbec má být, ale za nějaký stovky let, jako, že se spletl stovky let, nebo o 100 let minimálně, nevím. To se jako já se týčí, se moc nepamatuju, co jsem četl ten článek, stejně kdo ví, jestli se tomu dá vůbec věřit. Mm-hmm. Stejně, pak se můžeme stejně nakonec zabít sami nějaký atomovky nebo něco, to přesně, už je pak jedno. Přesně, když jsme už dění na Ukrajině. No, tak nejsem si jistý, jestli zrovna Ukrajina má atomovku, ale tak jako... Ale Rusko, no, Rusko, to už je jiná kategorie. Jako můžeme doufat, že nebude žádná další válka světová, to už snad jako... No. Nebo takhle, já si myslím, že určitě bude, ale teď jde o to jenom, aby jsme se toho nedožili. No. Určitě někdy zase to nastane, že přijde nějaký šílenec jako... Vem, to bude ještě brutálnější než druhá světová, to jsou atomovky, že jo, Francie má, Velká Británie má, má Anglie, má, no to už jsem říkal, pak má Rusko, USA, no, prostě pak Nový svět, prostě to. No přesně, hlavně ten západ, my tady na tom východě, teda kromě Ruska, no, no Rusko to je takový... Ale pak, že jo, Nový svět, tak prostě různý, já nevím, ty arabský státy, že jo, tak ty taky. Hmm. To, a kdo ví, jak na tom je Korea, že jo, to radši ani nezmiňovat to. Prostě, určitě to ještě bude hodně zajímavý ta situace, jenom my prostě doufáme, že nás už se to týkat nebude, věď, Ondro. No, to je jediné, co nám zbývá. No, a prostě, no, to jsme zase trošku zakecali. No, docela pesimistický konec. No, tak a ještě, ale jsme to trošku vynahradili, dělal jsi teďka nějaký nemocnice? No, tak jako občas, no, tak jako... Jen tak, pro ty, co to nevědí, tak Ondra dělá skvělý náušnice z drátku a i z pediku dělá hezký výrobky, jako... Pak vám do popiska, do popisku videa vám hodím odkaz na jeho stránky webový. Tak to jeho... za reklamu, ono se hodí, že jo, tak jako... Co to jako drobný přivýdělek dobrý, ale jinak... Co to všimlo jeho stránky, můžete se naprovídnout jeho výrobky a ono občas tomu se ani nedá věřit, že to všechno dělá ručně, víte, Ondra? Přijde jako normální, já no, nevím, tak, tak jako ne. Některým lidem to možná přijde neuvěřitelný, já nevím, mně to přijde jako, tak že to není nic tak extra, ale tak... No tak když jsem mu třeba ten svůj stromek v tom kole, ten pěkný, víš na který myslím, jak jsem měl ještě po tom kole ty kamínky, jako listy. Jo, ten tam je taky vyfocený, on tam má hodně fotek, má tam i na, jakoby, popisy postupu, jak to dělat. Určitě se na to potom podívejte, jako je to fakt dobrý, no. Tak. Tak dík za reklamu, no. Se hodí. Reklamu zase tak populární, na tom YouTube nejsem. No. To tak jo, ale tak... Pár screenutí tam to určitě zase bude. No nic, no. Tak asi se vážně loučíme, my budeme to ještě chvilku nebo se rozhodneme.
No, kolik je? No, já už bych fakt měl jít, takže... Tak jo, tak. Asi, čau. Ahoj.